18 let. Rekonstrukce zločinu. V prosinci 1978 byl Littleton poměrně malá a tichá obec. Toho zimního rána na zemi ležel sněhový poprašek a lidé vstávali ke svým běžným povinnostem. Třeba šli na procházku nebo se projížděli po čtvrti. Čtvrť slouží jako noclehárna pro nedaleké město Denver. Rodiny, které tu bydlí, si užívají klidu, který městský život neskýtá. Littleton je město s asi 40 tisíci obyvateli. Oblast leží na jih od Denveru. Stojí tu menší domky, nějak velké, ale s krásně upravenými trávníky. Člověku by nevadilo, kdyby tady bydlel. Je tu moc příjemně. Vedle klidného životního tempa si obyvatelé Littletonu užívají nízkou kriminalitu. V roce 1978 došlo v Littletonu asi ke dvěma vraždám v okrese Arapahoe. Asi ke třem nebo ke čtyřem. Byla tu nízká kriminalita, velmi klidná oblast. V téhle tiché čtvrti žije i jedna čtyřčlenná rodina. Robert Spengler se svojí ženou Nancy, jejich synem Davidem a dcerou Susan. Robert odchází každé ráno do práce v American Waterworks Company a Susan zůstává doma a stará se o děti. Sousedé o Spenglerových říkali, že to byla typická rodina, která se přizpůsobila životu v Littletonu. Dětem bylo 15 a 17. Kluk miloval kytary a děvče mělo plnou hlavu svého přítele. Nancy byla matkou v domácnosti, která studovala vysokou školu. 30. prosince. Obraz dokonalé rodiny se má zanedlouho roztříštit. Je dopoledne v týdnu mezi Vánocemi a Novým rokem a většina rodin má volno na oslavy svátků. Tim Trevisik, 16-letý přítel Susan, dorazil s plánem strávit s ní celý den. Tim byl v domě už předešlého večera a odešel brzy nad ránem. Když toho rána vstal, zavolal do domu a když nikdo nezvedal telefon, odjel se do domu podívat. Když k domu přijel a nikdo nepřicházel ke dveřím, obvykle házel kamínky na Susanino okno, ale na kamínky nereagoval nikdo. Tim šel k oknu do prádelny a prolezl jim, jak to dělal obyčejně. Šel po schodech nahoru do jejího pokoje a když prošel dveřmi, zavolal na ní, aby vstávala. A když nedostal odpověď, hodil po ní rukavice a zavolal Sue, prosím, zbuď se, jsem tady. Ale Susan nespala. Čím blíž k ní šel, tím mu bylo jasnější, že je asi mrtvá. Trevisik běžel do Davidova pokoje pro pomoc. Otočil se a běžel do pokoje jejího bratra Davida, kde našel Davida ležet napůl na posteli a kolem něj na zemi byla krev. Susanin přítel v panice zavolal policii. Pracovníci z úřadu šerifa okresu Arapahoe dorazili okamžitě a zajistili dům. Objevili místo činu tak hrozné, že se vymyká lidskému chápání. Susan byla zastřelená a na hrudi měla jeden vstřel. Zdálo se, že byla zastřelena z odstupu a pravděpodobně zemřela poměrně rychle. David měl také jedno střelné poranění, které měl na hrudi. Jenže to ještě není všechno. Ve sklepě čeká na policii třetí hluboce znepokojivá scéna.
Je to tělo Nancy Spenglerové, také zabité výstřelem. Paní Spenglerovou našli ve sklepě domu. Našli sedět u psacího stroje nakloněnou doprava. Zbraň ležela nedaleko. Na stole stál psací stroj a v něm byla rozepsaná zpráva. Vyšetřovatelé si dopis samozřejmě přečetli. Zdálo se, že jde o dopis sebevraha. Dopis byl v podstatě vysvětlením toho, co se stalo. Nancy popsala, jak náhodou našla zbraň a neví, proč mu to nikdy neřekla, že ji našla. Napsala, že se rozhodla k tomuhle činu a že se hádali o to, kdo dostane děti. A ona v dopise napsala, nakonec to budu patrně já. Dopis napsaný na psacím stroji byl podepsaný jediným rukou psaným písmenem N. Policii se zdálo, že jde o dvojnásobnou vraždu a sebevraždu, ale vyšetřovatelé z úřadu šerifa nechtěli žádnou možnost jen tak vyloučit. Jedna z největších chyb, jakých se na místě činu můžete dopustit, je dělat unáhlené závěry bez informací, které jsou k dispozici a které bude nutné ještě zjistit. Forenzní technici se pustili do práce a vyfotografovali všechna tři místa činu, pečlivě pozbírali důkazy a odebrali otisky z psacího stroje. A také zdánlivé vražedné zbraně revolveru Smith & Wesson ráže 38. Když fotografujete místo činu, první obrázky jsou celkové záběry. Pak se zaměřujete na menší celky a zabíráte detaily všeho, co by mohlo jakýmkoliv způsobem souviset s případem, který vyšetřujete. Ona byla zhroucená a měla střelnou ránu na hlavě. Zbraň byla dvoupálcový revolver. 1,80 m nebo 2 m od oběti, což není neslýchané, ale je to poměrně neobvyklé. Později toho dne dorazil Robert a místo domu našel místo činu obklopené policejními auty a uzavřené žlutou páskou. Bob dorazil domů v odpoledních hodinách, když policisté zpracovávali místo činu. Když mu řekli, co se v jeho domě stalo, zdál se být šokovaný tím, co mu říkají. Zmatený pan Spengler potvrdil, že údajná vražedná zbraň Smith & Wesson ráže 38 patří jemu, ale že v době vražd nebyl doma. Když Spengler policii vyprávěl svůj příběh, začal se objevovat jiný obraz rodiny. Potkali se mladí, oba byli z Amesu v Iově. On byl fotbalovou hvězdou a ona se účastnila soutěže krásy. Chodili spolu, brali se velmi mladí. Robert Spengler byl slušný člověk. Lidé si mysleli, že je okouzlující a vstřícný. Prý to byl dobrý soused, který se dobře staral o rodinu. Tento obrázek se liší od zdánlivé dvojnásobné vraždy a sebevraždy, kterou policie našla 30. prosince. Příjemné překvapení, oblíbený dárek i znamení, že přátelé jsou blízko. To vše je pro mne Bohemia Sekt. Úspěch, který si mohu dokonale vychutnat. Bohemia Sekt. Pro jedinečnost okamžiku. A nyní solo pro váš oblíbený Bohemia Sekt z atraktivní odrůdy Chardonnay. Ronaldo, dvojnásobný mistr světa ve fotbale a nejlepší střelec v historii mistrovství světa ve fotbale. Proti Rafa Nadalovi, vítězi 13 Grand Slamů. My jsme soutěžení kdykoliv. My jsme poker. Jägermeister. Volání divočiny.
Poznejte svět jinýma očima i na facebookové stránce televize Spektrum. Každý den budete žasnout nad zajímavostí a pestrostí světa, ve kterém žijeme. Na svatbě? Dovolené? Nebo výletě? Každopádně potřebujete fotoaparát. V dnešní době velmi často fotografujeme, ale umíme také využít možnosti. Uznaní odborníci nám pomůžou, abychom i svým mobilem dokonale zvětšnili důležité momenty. Jak skvěle fotografovat každou sobotu na Spektru. Připadá vám to jako skutečnost? Správně, vždyť to také skutečnost je. Můžeme se s kriminálkou vydat po horké stopě. Můžeme posuzovat důkazy. Můžeme pátrat po pachateli. A uvidíme dopadení viníka. Můžeme se zúčastnit i výslechu, kdy přestane zapírat i ten nejhorší zlosin. Na vše máme jen 2 dny, vždyť pátrání to je především vražedný závod s časem. Prvních 8.40 hodin, dnes na Spektru. Jedno z nejdůležitějších rozhodnutí Angeliny Jolie spočívá ve vědě sítí, která hraje stále důležitější roli v léčbě. Existuje vztah mezi nemocemi? Je možné nakreslit síť chorob? Na tyto otázky hledáme odpovědi ve 4. epizodě pořadu z vlastní produkce televize Spektrum. V síti. V sobotu na Spektru. Nancyiny rodiče a její rodina to pokládali zkrátka za nemožné. Nebyla ten typ. Nikdy by neublížila sobě ani svým dětem a v blízkosti zbraní byla nervózní. Takže tomu nevěřili. Policie z úřadu šerifa vyslýchala Roberta Spenglera. Připustil, že s Nancy měli problémy v manželství. Nějakou dobu žili odděleně a dohromady se dali celkem nedávno. On měl poměr s nějakou ženou, se kterou pracoval v kanceláři se Sharon Cooperovou. A v manželství kvůli tomu vzniklo napětí. Spengler policii stále tvrdil, že i když Nancy byla jeho poměrem rozrušená, zjevná dvojnásobná vražda a sebevražda ho děsila stejně jako všechny ostatní. Spengler s policií plně spolupracoval, vylíčil jim každý svůj krok tohoto dne. Bob popsal, že když s Nancy ráno vstávali, začali se hádat. On z domu asi na hodinu nebo hodinu a půl odešel, aby se uklidnil. Říkal, že jezdil po okolí a poslouchal v rádiu zápas týmu Broncos a později odpoledne, že šel do kina. Aby Spengler pomohl s vyšetřováním, souhlasil, že podstoupí test na poligrafu, ale výsledky testu byly nejednoznačné. Našeho operátora poligrafu požádali, aby otestoval Spenglera. Oznámil, že když se o to pokusil, že Spengler byl tak napjatý, že všechny výsledky z detektoru byly nepoužitelné. Nakonec forenzní technici prohlédli Spenglerovo tělo, jestli nenajdou stopy nějakého důkazního materiálu. Hledáme známky toho, že osoba manipulovala se zbraní. Vystřelila z ní nebo se jí dotkla poté, co z ní bylo vystřeleno. Obyčejně nějakou dobu trvá, než získáme výsledky. Určitě to není ten samý den. Možná, že to nebude ani ten samý týden. Chvilku to trvá. Stěry se zbytky střelného prachu byly odeslány do koloreckého úřadu vyšetřování na celkovou analýzu. Mezitím policie dokončila výslech Roberta Spenglera a ten mohl odejít. Ovšem dům Spenglerových byl nadále uzavřený jako místo činu. Byl jsem požádán, aby mohl Spengler zůstat u mě, protože samozřejmě nemohl bydlet na místě činu. Když jsme byli u mě doma, překvapilo mě, jak klidně působil, když toho dne vlastně přišel o úplně celou rodinu. O všechny. 3. ledna koroner dospěl k názoru, že šlo o dvojnásobnou vraždu a sebevraždu, ale brzy se objevily důkazy, že Robert ví víc, než je ochoten připustit. Nancy Spenglerová a její děti Susan a David byli nalezeni zastřelení. Zločin byl vyšetřován jako dvojnásobná vražda a sebevražda. Manžel Robert Spengler se podrobil testu na poligrafu s nejednoznačnými výsledky. Podezření vzrostlo, když z koloreckého úřadu vyšetřování dorazily výsledky testů na povýstřelové splodiny. Výsledky jsou překvapivé a znepokojující.
Zkoušky na povýstřelové splodiny byly provedeny jak u Boba, tak i u Nancy. Testy Nancy neprokázaly přítomnost žádných povýstřelových splodin. Ale testy na jedné z Bobových rukou byly pozitivní na splodiny. 3. února v následujícím výslechu na policii Robert Spengler svoji výpověď pozměnil. Nakonec přišel Bob s vysvětlením povýstřelových splodin na rukou. Řekl, že do domu skutečně vešel, že šel do sklepa a našel Nancy a zbraň byla nedaleko. Vysvětlil, že zbraň zvedl a se slovy pane bože ustoupil dozadu a pak zbraň upustil na podlahu. Otočil se a opustil dům. Během vyšetřování si policisté všimli 200 stop pneumatik ve sněhu, který napadl v den vraždy. Stopy odpovídaly pneumatikám na Spenglerově vozu. To podpořilo jeho novou výpověď, že na místo činu dorazil a zase odjel. I přes oficiální závěr je rodina Nancy přesvědčená o Nancyně nevině. Navíc mají podezření, že Robert ví víc, než kolik přiznává. Po Nancyně smrti a smrti dětí viděla rodina Boba Spenglera na pohřbech. Tělo nechal spěšně zpopelnit. Na pohřbu jej doprovázela přítelkyně. Nechoval se jako typický žalem zdrcený manžel a otec. Takže rodina pojala podezření. Navíc k jejich podezření přispěl i dopis, který Nancy napsala a ve kterém mluvila o budoucnosti. Byla nadšená. Napsala, že se snaží dát dohromady a nevypadalo to, že dopis psal někdo zoufalý, kdo přemýšlí o sebevraždě. To naprosto ne. Semknuté společenství lidí z Littletonu bylo zdrcené, když se o hrozné tragédii rodiny dozvědělo. Přes podezření některých sousedů a také příslušníků policie byl případ uzavřen. Život v Littletonu se pomalu vrátil do normálu, ale pro některé lidi zůstalo příliš mnoho otázek nezodpovězených. Otázky, které se většinou týkaly Roberta Spenglera. Když jsem případ převzal, zjistil jsem, že veškeré důkazy výjima dopisu na rozloučenou vedou k Robertu Spenglerovi. Včetně zbraně a všeho dalšího. Napadlo mě, že něco prostě není v pořádku. A Robert Spengler? Vdovci netrvalo příliš dlouho a přizpůsobil se novému životu. Po vraždách se Robert Spengler nastěhoval zpátky do domu, což jeho sousedé pokládali za velmi podivné, protože tam došlo ke třem vraždám a nikoho by nenapadlo, že by v domě chtěl někdo bydlet. K údivu místních obyvatel si Robert vzal svoji bývalou milenku Sharon Cooperovou. Sharon se nastěhovala do domu, kde byla jen před několika měsíci brutálně povražděna rodina Spenglerových. Spengler policii řekl, že se mu daří hodit minulost za hlavu. Nezabýval se minulostí, dokázal si věci zařadit do přihrádek a prostě šel dál. Robert a Sharon sdílejí společné zájmy. Pár často vyráží na pěší výlety do okolí. Robert a Sharon milovali přírodu. Rádi chodili na túry, především do Grand Canyonu. A Sharon pak napsala průvodce po Grand Canyonu, který byl docela úspěšný. V okolí byla tedy dost známá. Sharonina knížka Pěšky po Grand Canyonu je považována za pravdivé líčení krás a také skutečných nebezpečí turistiky po strmých stezkách Grand Canyonu. Grand Canyon je místo, které přitahuje turisty, kteří touží po zážitcích z volné přírody. Je to neuvěřitelné místo, ale nesmí se brát na lehkou váhu. Stezky jsou příkré, nejsou tam zábradlí ani záchytné sítě nebo tak podobně. Záchranáři z Grand Canyonu zachrání stovky lidí ročně, ale dochází tam i k úmrtím. Není to příliš bezpečné místo. S novou ženou a třemi psy to vypadá jako obrázek domácího štěstí. Robert Spengler popsal Sharon jako lásku svého života. Byla jeho druhou ženou a jejich vztah popsal jako jedinečný. Podle lidí, kteří ji znali, to byla taková otevřená, povídavá osoba, dost jiná než Bobova žena. Ale po několika letech se opět v manželském životě Roberta Spenglera začaly objevovat nové potíže. Krátce po smrti otce Roberta Spenglera to začalo jít se Sharon po emoční stránce z kopce. Na základě jejího chování si můžete domyslet, že začala chápat, kdo Robert vlastně je.
Začalo to vypadat, že pan Spengler nemá na manželky štěstí. Nebo jeho manželky neměly moc štěstí s ním. Asi v roce 1986 přijal úřad šerifa vyděšený telefonát od Sharon Spenglerové. A když s ní policisté mluvili, tak jim řekla, že jí manžel ohrožuje. Prostě, že po ní jde. Úřady museli jednat. Našli ji vyděšenou ve skříni a museli ji odvést do nemocnice. Robert Spengler a Sharon Kuprová se rozvedli. Další manželství Roberta skončilo zahalené rouškou tajemství. Sharon se odstěhovala z domu, ale i z Littletonu. Rozvod Spenglera finančně zasáhl a musel se vrátit do práce, aby mohl měsíčně platit bývalé manželce mimo převodu akcií a cenných papírů v hodnotě 150 tisíc dolarů. Příjemné překvapení, oblíbený dárek i znamení, že přátelé jsou blízko. To vše je pro mne Bohemia Sekt. Úspěch, který si mohu dokonale vychutnat. Bohemia Sekt. Pro jedinečnost okamžiku. A nyní solo pro váš oblíbený Bohemia Sekt z atraktivní odrůdy Chardonnay. Ronaldo, dvojnásobný mistr světa ve fotbale a nejlepší střelec v historii mistrovství světa ve fotbale. Proti Rafa Nadalovi, vítězi 13 Grand Slamů. My jsme soutěžení kdykoliv. My jsme poker. Jägermeister. Volání divočiny. Kdo získal v roce 2010 cenu obecenstva? A kdo sklidil i odborné uznání? Spektrem objevení reportéři Ester Čeke a Ondráš Takáč. Teď můžete vidět 30 dílů jejich seriálu On the Spot. Mnoho míst natáčení, od Barmy po Izrael, od jižní Afriky po Japonsko. Choulostivým tématům se nikdy nevyhýbají, ať už jde o politiku, náboženství, přírodní katastrofy nebo rasismus. Každý všední den ve 22.00. Ničivá síla bouřek nahání mnoha lidem strach. Přesto jsou takoví, kteří sledují mraky a blesky, aby na vlastní kůži poznali divokou přírodu. Lovci bouřek se však najednou mohou stát pronásledovanými. Silnice Tornád. Každou sobotu a neděli na Spektru. Jsi svobodný, když se můžeš nejen volně pohybovat, ale také chodit tam, kde chceš. Slyšel jsi už o tom? Opravdu to znáš, když mu rozumíš. Vesmír Stephena Hawkinga. Už brzy v cyklu Spektrum Univerzum. Gastrodobrodruh Anthony Bourdain je milovníkem extrémních jídel, který pro šokující pokrmy jede i na druhý konec světa. Chová se jako tajný agent. Zatímco hledá místní pochoutky, odhaluje i tajemství různých kultur a společností. Anthony Bourdain, bez předsudků, už brzy na Spektru. Ve věku 55 let byl Robert Spengler opět svobodným mužem. Neztrácel tedy čas a začal hledat novou partnerku. Vsadil na svůj šarm a charisma a úspěch se brzy dostavil. Robert Merlin Spengler byl velmi okouzlující muž.
Slib mi to dobře uměl. Byl to ten typ člověka, kterého jste si okamžitě oblíbili a on se s vámi dokázal velmi rychle spřátelit. To bylo součástí jeho osobnosti. Spengler si dal inzerát do denverského týdeníku. Mezi jiným mu odpověděla účetní v důchodu z nedalekého Evergreenu v Kolorádu jménem Donna Sandlingová. Donna byla opravdu fajn. Udělala by pro každého úplně všechno. Byla s ní legrace a nikdy neřekla křivého slova. Byl to skvělý, skvělý člověk. Mezi Donou a čerstvě rozvedeným Robertem začalo vášnivé namlouvání. V srpnu 1990 se vzali a Spengler přesvědčil Donu, aby se s ním přestěhovala do malého turistického města Duranga. Ale nikoho nepřekvapí, že na manželství brzy padl stín. Potenciálně nebezpečný stín. První manželka a dvě děti Roberta Spenglera byly nalezeni zastřeleni v případě velmi podezřelé dvojnásobné vraždy a sebevraždy. Jeho druhé manželství skončilo velmi drahým rozvodem, ale Spenglera nemohlo nic odradit a tak se znovu oženil, tentokrát s Donou, a začal nový život v krásném Durangu. Durango je klasické kolorecké horské městečko. Lidé tam bydlí, protože milují přírodu. Během oběda jezdí na kajaku a pořád chodí na túry. V tomhle kraji je velmi nízká kriminalita. Lidem se tam daří. Jsou izolováni od zbytku světa, obklopeni nádhernými horami. Robert Spengler je potřetí ve svém životě manželem. Ano, manželé se stali nedílnou součástí Duranga a Spengler sám pískal fotbalové zápasy v místní lize. Donna dále učila aerobik ve sportovním klubu v Durangu a Robert se stal diskjokejem v místním rádiu. Spengler se díky vystupování v éteru rychle stal místní celebritou. Spengler dělal DJ v country rádiu, byl velmi populární. Měl takové čiperné vystupování. Lidé ho měli rádi a všude ho poznávali. Byl neustále otevřený a přátelský. Lidé ho opravdu měli velmi rádi. Ale Robert chrání svůj osobní život jako tajemství. Když se jej ptali na jeho předchozí rodinu, Spengler líčil různé verze jejich smrti. Spengler průběžně vykládal nejrůznější verze o tom, co potkalo jeho rodinu. Podle jedné byl jeho syn na drogách, přeskočilo mu a tak zabil celou rodinu. A podle jiné došlo k dopravní nehodě. Prý seděl za volantem, zbytek rodiny zemřel a on utrpěl zranění, ale přežil. Jiným lidem zase vykládal, že jeho žena zešílela, zabila své děti a pak i sebe. Zdálo se, že si Robert a Donna užívají manželský život. Byli aktivní a volný čas strávili v přírodě. Spengler ze své záliby v turistice udělal práci na částečný úvazek a dělal průvodce turistům po Grand Canyonu. Ale Donna jeho vášeň pro kanion nezdílela. Donna se vždycky bála výšek, budov, jízdy v autě po kraji útesu a tak podobně. Vždycky jí to nahánělo strach. Když chodili po kanionu, tak se stupovali vždycky po povlovnějších stezkách, protože tam nebyly příkré srázy, ze kterých měla strach. Brzy Donna úplně přestala chodit na výlety. Spengler se uzavřel a manželé se odcizili. Na jaře 1993 Donna ví, že její vztah s Robertem je v krizi. Poslední snaze o záchranu manželství Donna souhlasila, že ještě jednou půjde do kanionu, přestože se tolik bála výšek. Tentokrát byl pár o samotě. Donna by si sama nevybrala výlet do kanionu, ale Robert ji přemluvil k poslednímu výletu, protože se v tu dobu snažili spravit své manželství. Ale Donna se snažila vidět všechno pozitivně, manželé tedy vyrazili na víkendovou výpravu do Grand Canyonu. Z posledního výletu, na který vyrazili, měla divný pocit. Vůbec se jí tam nechtělo, ale nakonec stejně šla. I když Donna Spenglerová trpěla závratěmi, byla ochotná se poprat se svým strachem, aby zachránila manželství, ale problémy v manželství s Robertem Spenglerem mohou mít osudové následky. Velikonoční neděle. Manželé se vydali z oblasti Grand Canyonu kolem Stolové hory pod Kova,
Čtvrtý a poslední den své výpravy. Bude to poslední, co Donna Spenglerová v životě udělá. Těsně před polednem se Robert Spengler objevil v kanceláři správce oblasti. Tvrdil, že jeho ženu potkala hrozná nehoda. Robert správcům řekl, že právě stavěl stativ, aby mohl fotit, a byl přitom otočený k Donně zády. A když se pak otočil zpátky, byla pryč, přepadla přes okraj. Správci si mysleli, že je trochu zvláštní, že ještě než oznámil nehodu své ženy, klidně čekal ve frontě mezi turisty, kteří žádali o svá povolení. Správci parku spěchali k Doninu tělu na dně kaňonu. Její tělo bylo hodně potlučené a během pádu několikrát narazilo na skály. A pro forenzní techniky tam prostě nebylo moc důkazů. Spenglerů úřadům vysvětlil, že po Donině pádu sestoupil po úbočí kaňonu, omyl krev z tváře své ženy a přikryl ji plachtou, než běžel pro pomoc. V porovnání s jinými místy vražd, kde jsou obyčejně svědci, kteří něco viděli nebo slyšeli, nebo jsou tam forenzní důkazy, které můžete pozbírat, na tomhle místě činu měla policie potíže, protože tam nic takového nebylo. Pokud někdo ten pád neviděl, nedá se postupovat podle ničeho jiného, než podle jeho výpovědi. Po výslechu Spenglera ohledně jeho pohybu toho dne musela správa parku truchlícího manžela propustit. Úřad šerifa případ uzavřel jako nehodu s následkem smrti. Donna Spenglerová zemřela ve věku 58 let, zanechala po sobě 5 dětí a 5 vnoučat. Zpráva o Donině záhadné smrti se rychle rozšířila v médiích. Lidem připadaly okolnosti Doniny smrti podivné, protože by tam především nechtěla jít na výlet. A pak to byl fakt, že se to stalo při focení. Je to jako v tom starém vtipu, jak někdo stojí na hraně útesu, někdo další ho fotí a ten fotografovaný pak nakonec spadne přes okraj. I když byl Spengler vždycky oblíbený, naprosto rozumný člověk, a neměli jsme jiné důvody ho podezřívat, ta historka nám prostě nepřipadala pravděpodobná. Můj editor a já a spousta dalších lidí jsme si říkali, že ji shodil. Místní obyvatele tragédie šokovala a nemohli jí uvěřit. Přestože Boba z ničeho neobvinili, šířila se taková šeptanda. V malé komunitě jsme se dozvěděli, když se začal s někým stýkat. Nějaká žena s ním měla jít do Grand Canyonu na výlet a všichni její přátelé jí radili s tím chlapíkem do Grand Canyonu rozhodně nechoď. Robert Spengler nechal Doniny ostatky spopelnit dříve, než do Koloráda mohla dorazit její rodina. Během smutečního obřadu pronesl řeč, kterou jeden přítel popsal jako neosobní a podivnou. Lidé si začali říkat, že minulost Boba Spenglera je podivná, protože se v ní vyskytují dvě mrtvé manželky a mrtvá rodina. I okolnosti smrti byly podivné. Jednou šlo o sebevraždu a vraždy, podruhé o uklouznutí na stezce v Grand Canyonu. Robert Spengler je potřetí v životě svobodný. Některým lidem připadá náhlé osamění prostě jako smůla. Jiným jako jasná známka, že Spengler dobře skrývá svůj tajný život. Ví, jak problémy vyřešit. Jednou provždy. Roberta Spenglera navštívila jeho druhá žena Sharon Kuprová. Rok po nehodě měla Sharon, jeho druhá žena, špatné období a dokonce se k němu nastěhovala do domu v Durangu. Pronajala si od něj pokoj. Díky bizarnímu zvratu v už tak pozoruhodném příběhu bude rozhodnutí Sharon Kuprové nastěhovat se zpátky k bývalému manželovi mít tragické následky. Řetězec událostí dovede úřady k řešení případu záhadného vdovce a hrozivé řádky mrtvých manželek. Osobnost místního rádia Robert Spengler ztratil už svoji první i třetí manželku za záhadných a násilných okolností. První žena, Nancy, údajně zastřelila své dvě děti, než zbraň obrátila proti sobě. Spengler také tvrdí, že jeho třetí žena zemřela po pádu do Grand Canyonu, ale rouška tajemství halí všechna úmrtí. I Roberta Spenglera samotného. 14.
14. července se ke Spenglerovi po šestiletém odloučení nastěhovala jeho druhá žena, Sharon Cooperová. Po Donnině smrti se Robertova druhá žena Sharon nastěhovala k němu do Duranga. Údajně prožívala těžké období. Právě se rozešla s přítelem a měla psychické problémy. Nastěhovala se k Robertovi. Spengler a Sharon se podruhé pokusili spolužít. Nevydrželo to ani 4 měsíce. Spengler se vrátil domů a našel Sharon v bezvědomí vedle dopisu na rozloučenou. Spengler dopravil nereagující Sharon Cooperovou na pohotovost, ale bylo příliš pozdě. O několik hodin později byla Sharon Cooperová mrtvá. Příjemné překvapení, oblíbený dárek i znamení, že přátelé jsou blízko. To vše je pro mne Bohemia Sekt. Úspěch, který si mohu dokonale vychutnat. Bohemia Sekt. Pro jedinečnost okamžiku. A nyní solo pro váš oblíbený Bohemia Sekt z atraktivní odrůdy Chardonnay. Ronaldo, dvojnásobný mistr světa ve fotbale a nejlepší střelec v historii mistrovství světa ve fotbale. Proti Rafa Nadalovi, vítězi 13 Grand Slamů. My jsme soutěžení kdykoliv. My jsme poker. Jägermeister. Volání divočiny. Leguální tanec nám jde lépe. Skáčeme jako klokani, medvědí ťavku hravě vydržíme. Kam se tučňák hrabe na naše šipky? Učte se vždy od nejlepších mistrů. Podívejte se na rekordmany zvířecí říše a třeba přijdete na to, jak je nejlépe napodobíte. Samozřejmě, ne úplně ve všem. Zvířecí rekordmani. Každý všední den na Spektru. Na svatbě? Dovolené? Nebo výletě? Každopádně potřebujete fotoaparát. V dnešní době velmi často fotografujeme, ale umíme také využít možnosti. Uznaní odborníci nám pomůžou, abychom i svým mobilem dokonale zvětšnili důležité momenty. Jak skvěle fotografovat každou sobotu na Spektru. Gastro dobrodruh Anthony Bourdain je milovníkem extrémních jídel, který pro šokující pokrmy jede i na druhý konec světa. Chová se jako tajný agent. Zatímco hledá místní pokoutky, odhaluje i tajemství různých kultur a společností. Anthony Bourdain, bez předsudků, už brzy na Spektru. Jedno z nejdůležitějších rozhodnutí Angeliny Jolie spočívá ve vědě sítí, která hraje stále důležitější roli v léčbě. Existuje vztah mezi nemocemi? Je možné nakreslit síť chorob? Na tyto otázky hledáme odpovědi ve 4. epizodě pořadu z vlastní produkce televize Spektrum. V síti. V sobotu na Spektru. Nabyla vědomí a mluvila s lékaři. Řekla, že se předávkovala Tylenolem. Smrt byla prohlášena za následek předávkování a nebylo zahájeno kriminální vyšetřování. Ať už šlo o náhodu nebo o plán, Spenglerovi se hodí, že už nemusí bývalé manželce platit výživné. Není to poprvé, kdy mu tragická náhoda zahrála do karet. Spengler popíral, že by měl se Sharoninou smrtí cokoliv společného. Spousta z nás má nejrůznější teorie o tom, jak zemřela, a není pochyb, že měl nad jejím životem velkou moc.
Když zprávy o Sheronině smrti dorazily ke členům rodiny Donny Spendlingové, okamžitě se obrátili na policii. Dozvěděli se, že jeho první rodina zemřela při nehodě a oni věděli, že jejich matka zemřela v Grand Canyonu a teď další žena spojená s Bobem Spenglerem zemřela v jeho blízkosti. A tak začali jednat. Volali policii, kontaktovali agentury a v tu dobu úřad šerifa v okresu Arapahoe znovu otevřel úmrtí Bobovy první rodiny. Na jejich popud. Všem to připadalo zvláštní. Vyšetřovatel z okresu Arapahoe Paul Goodman znovu zkoumal smrt v Littletonu. Od vraždy rodiny Roberta Spenglera uplynulo víc jak 15 let, ale Goodman a jeho tým objevili několik důkazů, které vrhly nové světlo na to, co se tohoto prosincového rána asi stalo. Dopis na rozloučenou byl podivný, protože lidé obyčejně nevysvětlují, proč spáchali sebevraždu, ale tady bylo úplné vysvětlení. Navíc byl psaný na stroji, podepsaný byl iniciálou N, což bylo podle Boba u Nancy normální. Měla neurologickou poruchu a často nedokázala dost dlouho udržet pero. Další podivnost bylo to, že jsme našli hodně šeků vypsaných Nancy, které byly vyplněné celé rukou a podepsané celým jejím jménem. A také zvláštní věcí je to, že pokud nedokázala udržet pero dost dlouho na to, aby podepsala šek, jak dokázala udržet zbraň tak dlouho, že zastřelila své dvě děti a pak sebe. Úhel údajné vražedné zbraně, Smith & Wesson Ráže 38, který patřil Robertu Spenglerovi, hraje klíčovou roli pro určení toho, jak zemřela Nancy Spenglerová. U téhle technice se říká zkušební výstřel nebo testování vzdálenosti. Ze zbraně se vystřelí z různých vzdáleností od cíle. Vidíte, že když se ze zbraně vystřelí z bezprostřední vzdálenosti, tohle je 2,5 cm a my zkoušeli i 5, 7,5, 15 a 23 cm, vidíte, že s nárůstem vzdálenosti se usazuje méně splodin. Tyhle údaje porovnáme se vstřelem a dokážeme stanovit, že ze zbraně bylo vystřeleno minimálně 15 cm od Nancyiny hlavy. Goodman požádal o pomoc koronera okresu Arapahoe doktora Michaela Dobersena. Společně na základě pitevní zprávy a fotografií místo činu rekonstruovali. Přišli jsme se studií, která vznikla v téže době. Zahrnovala 116 sebevražedných střelných poranění a většina z nich byla v oblasti spánku a také v ústech a pár se jich nacházelo v zadní části lebky a oblasti mozkového kmene. A tohle je velmi nepravděpodobné místo pro sebevražedné střelné poranění. U poranění, která si lidé způsobili sami, obyčejně vidíme kontaktní poranění. To je v místě, kde se ústí hlavně dotýkalo pokožky. Méně obvyklé je vidět poranění, které si člověk způsobil sám, kdy došlo k výstřelu z větší vzdálenosti. Pokud dojde k výstřelu z odstupu, je to většinou krátká vzdálenost, ale aby si člověk sám způsobil střelné poranění ze vzdálenosti 15 nebo 20 cm je neobvyklé. Paul Goodman přidává do spisu o Robertu Spenglerovi nový důkaz, že Nancy byla zavražděna. Mezitím Goodman spolupracoval s FBI na případu Donny Spendlingové, jejíž smrtelná nehoda se odehrála na federální půdě v Grand Canyonu. Na tomhle případu je jedinečné to, že na něm pracovalo několik agentur v několika jurisdikcích a také v několika státech. Na Boba Spenglera se soustředilo hodně sil, ale žádný útvar sám o sobě neměl dost důkazů, aby se případ mohl někam posunout. Neměli jsme moc forenzních důkazů, neměli jsme výpovědi svědků. Myslím, že vyšetřovatelé si rychle uvědomili, že pokud nebudeme mít přiznání, nepodaří se nám prokázat vraždu. Ale od muže, který po 22 let tvrdil, že na těch úmrtích nenese vinu, nelze očekávat přiznání. Agent FBI Leonard Jones si vyžádal pomoc odborníků na profilování z útvaru analýz FBI. První věc, kterou profilovači z FBI doporučili, bylo sestavit komplexní profil Roberta Spenglera. Zjistit přesně, co je zač, a zjistit všechno, co jenom půjde o jeho osobních rysech.
Jak jsme postupně sestavovali profil Boba Spenglera, začali jsme si uvědomovat, že to je charismatický člověk, velmi manipulativní, velmi úspěšný ve všem, co dělá, a že v podstatě ve všem v osobním i profesním životě si prosadí svou. Agent Jones úzce spolupracoval s okresní a státní policií a radil při vytváření strategie, která by Roberta Spenglera přivedla před soud. Úřady bedlivě Roberta Spenglera sledovali. Ten teď žil v Grand Junction v Coloradu 3 hodiny autem na jih od Duranga. Grand Junction je největší město na západních svazích Colorada. Žije tu asi 50 tisíc lidí, především dělníků. V takovém městě se většina lidí navzájem zná. A v době, kdy tu Spengler žil, tu byla spousta místních divadel, ve kterých se angažoval, takže lidé ho znali. V souladu se svým profilem Robert Spengler stále touží po záři reflektorů a pracuje jako herec v místním divadle. Během zkoušky jedné nové hry Spengler zjistil, že má potíže zapamatovat si své repliky. Navštívil lékaře, aby obtíže vyléčil. Diagnoza zní rakovina. Spengler napsal rodině a přátelům, aby je seznámil se svým zdravotním stavem. Během našeho vyšetřování jeden z našich lidí mluvil s nějakou ženou. Ona se s ním později spojila a řekla mu, že od Boba Spenglera dostala e-mail, kde jí líčil, že má nádor na mozku, který je smrtelný. Vyšetřovatelé závodí s časem. Spojené síly Paula Goodmana, Leonarda Jonese a státní zástupkyně Camille Babersové museli působit rychle, pokud měli mít nějakou naději na přiznání a usvědčení Roberta Spenglera. Úřady se zaměřily na Grand Junction. Nikoho nepřekvapilo, že se Spengler znovu oženil, tentokrát se 53-letou Judy Hiltonovou. Policie musí jednat rychle, než si Spenglerova smůla se ženami vyžádá další oběť. Lidé v blízkosti Roberta Spenglera často potká něco zlého. První ženu Nancy našli mrtvou se střelnou ranou, stejně jako 2 její děti. Druhá žena Sharon zemřela na předávkování léky. Třetí manželka Donna se zabila po pádu v Grand Canyonu, když byla na výletě právě se Spenglerem. Pár milionů nebo pár kamarádů? Zapsat se do hitparád? Nebo do srdcí těch, na kterých vám záleží? Život chutná lépe, když jsme spolu. Becherovka. Jägermeister. Volání divočiny. Osmnáct let věříme, že otázkami můžeme poznat svět. Naším úkolem je najít na ně odpovědi. U nás je věda snadno pochopitelná a vzrušující. Zajímavosti ze světa jsou zábavné. Věříme, že svět je tak velký, jak ho poznáš. A že záleží jen na tobě, čeho si všimneš. Spektrum si celý svět. Kdo získal v roce 2010 cenu obecenstva? A kdo sklidil i odborné uznání? Spektrem objevení reportéři Ester Čeke a Ondráš Takáč. Teď můžete vidět 30 dílů jejich seriálu On the Spot. Mnoho míst natáčení od Barmy po Izrael, od jižní Afriky po Japonsko. Choulostivým tématům se nikdy nevyhýbají, ať už jde o politiku, náboženství, přírodní katastrofy nebo rasismus. Každý všední den ve 22.00. Ničivá síla bouřek nahání mnoha lidem strach. Přesto jsou takoví, kteří sledují mraky a blesky, aby na vlastní kůži poznali divokou přírodu. Lovci bouřek se však najednou mohou stát pronásledovanými. Silnice Tornád. Každou sobotu a neděli na Spektru.
Už je dost vymývání mozků, zamlčení faktů a falšování dějin. Oliver Stone, který bojoval ve Vietnamu, režíroval filmy Četa, Narozené 4. července, JFK a Nixon, teď odhaluje pravdu. Oliver Stone, neznámé dějiny Spojených států, už brzy na Spektru. Připadá vám to jako skutečnost? Správně, vždyť to také skutečnost je. Můžeme se s kriminálkou vydat po horké stopě, můžeme posuzovat důkazy, můžeme pátrat po pachateli a uvidíme dopadení viníka. Můžeme se zúčastnit i výslechu, kdy přestane zapírat i ten nejhorší zlosin. Na vše máme jen 2 dny, vždyť pátrání to je především vražedný závod s časem. Prvních 8:40 hodin, dnes na Spektru. Tým vyšetřovatelů spojil síly, aby získal přiznání od podezřelého vraha manželek. Podařilo se nám ověřit, že Bob měl neoperovatelný nádor v mozku. A v tu chvíli se tým vyšetřovatelů rozhodl, že nastal čas věci urychlit a odjel do Grand Jackson vyslechnout Boba Spenglera. Vyšetřovatelé Leonard Jones a Paul Goodman kontaktovali Spenglera doma a chtěli si promluvit. Spengler souhlasil. Zavedli jsme Boba do výslechové místnosti a mluvili s ním. Vyslýchali jsme ho několik hodin. Pár menších věcí nám připustil, ale nic zásadního nepřiznal. Snažili jsme se ho přesvědčit, ptali jsme se ho, jestli ho něco netíží, ale bezúspěšně. Skončili jsme výslech a řekli mu: Bobe, my bychom si s vámi moc rádi znovu promluvili. A on odpověděl: jo, je mi jasné, že byste chtěli. Druhý den ráno nám Bob Spengler zavolal, že s námi chce znovu ještě mluvit. Tentokrát Jones a Goodman použili některé techniky, které se naučili od profilovačů z útvaru analýz FBI. Vyšli ze Spenglerova profilu egem hnaný, manipulativní narcista, který je rád středem pozornosti. Jedna z technik, kterou jsme vůči němu použili, bylo sdělení, že je pro nás velmi důležité, že se od něj můžeme učit a studovat ho. Že ho chtějí profilovači studovat a že já jsem mladý agent FBI, který už pracoval na nějakých vraždách, ale nikdy nepracoval s nikým tak plodným, jako je on. Řekli jsme, že kdybychom si jen mohli o těch vraždách promluvit, mohli bychom se hodně naučit. A on se té historky chytil. Další taktika, kterou vyšetřovatelé využili, spočívala v úpravě kanceláří tak, aby nadsadili rozsah vyšetřování. Další členové týmu upravili kanceláře úřadu šerifa tak, aby se zdálo, že máme na případ nasazenou zvláštní jednotku. Na tabuli bylo napsáno zvláštní jednotka Spengler. Pár lidí tam sedělo u telefonu a u počítačů. Bob otočil hlavu doprava a udělalo to na něj velký dojem. Moc ho zajímalo, co se v té místnosti děje. Zdálo se, že na něj udělalo dojem, že je předmětem takové pozornosti. To byla součást strategie, kterou navrhli profilovači FBI a byla nesmírně účinná. Vyšetřovatelé Goodman a Jones vyslýchali Roberta Spenglera už druhý den v řadě. V nedaleké místnosti celou scénu sledovala na uzavřeném televizním okruhu generální státní zástupkyně Camille Biblesová. Strategie profilovačů se vyplatila. Říkal jsem mu, že je pro nás důležitý, že se toho od něj můžeme moc naučit, že ho chtějí profilovači studovat a naučit se od něj něco o sériových vrazích. A jestli se nám to má podařit, musí nám předvést a říct, jak se stal sériovým vrahem. Obvinil jsem ho z vražd jeho 3 žen a 2 dětí během 22 let. A potom obvinění z vražd 5 lidí se na mě podíval takovým pronikavým pohledem a řekl: jenže mi jich připisujete o jednu víc. Byli. Špatně jste počítali, víte, protože oni byli pouze 4. Po 4 hodinách výslechu 22 let počinu ovládlo Spenglera jeho nesmírné ego. Přiznal se ke vraždě své ženy Nancy Spenglerové a jejich 2 dětí, Davida a Susan. V mrazivých detailech a s prázdným výrazem na tváři popisoval psychopat Spengler Goodmanovi a Jonesovi pečlivě naplánovaný masakr své vlastní rodiny.
Bob nám vysvětlil, že se toho rána už rozhodl zabít Nancy a že jí už dřív nechal podepsat písmenem N prázdný list papíru, na který později napsal na stroji dopis na rozloučenou. Řekl jí, že pro ní má překvapení a požádal jí, aby šla do sklepa, sedla si ke stolu a zavřela oči. Řekl, že když zavřela oči, vzal zbraň, kterou si předtím ukryl, a střelil jí do hlavy. Robert potom zamířil nahoru přesvědčen, že jeho děti spí, a pokračoval ve svém plánu. Zastřelil svoji dceru Susan a pak šel přes halu a zastřelil Davida. David očividně slyšel alespoň výstřel, který zabil Susan, a posadil se na posteli. Střelil Davida jednou a David tak nějak přepadl, ale byl pořád naživu, jenže mu došlo, že kdyby v jeho těle našli dvě střely, neodpovídalo by to historce, že Davida zastřelila Nancy, takže Davida udusil polštářem, který ležel na zemi. Když se policie Spenglera zeptala, kdo zabil jeho rodinu, odpověděl, že je možná sobecký, když si myslel, že bude jednodušší Nancy zabít, než se s ní rozvést. Jeho nová přítelkyně neměla děti ráda a takhle to bylo jednodušší. Goodman a Jones v naději, že získají přiznání, tlačili na Spenglera ohledně smrti Donny Spendlingové z roku 1993. Bob Spengler trval na tom, že o vraždě v Grand Canyonu nebude mluvit. Donna totiž měla dospělé děti a on se strašně moc bál, že pokud se přizná k vraždě, tak se vrhnou na jeho majetek. Pořád jsme to probírali kolem dokola a používali různé techniky. Dokonce jsme mu řekli, že se chce proslavit jako sériový vrah, ale jestli zabil jenom první rodinu, není sériovým vrahem. A nakonec se přiznal i k vraždě Donny. Nedalo mu to. Média šířila zprávu o Spenglerově chladnokrevném přiznání po celém státě, od Littletonu přes Durango až po Grand Junction. Přiznání Spenglera v Grand Junction způsobilo šok. Několik měsíců lidé o ničem jiném nemluvili. Ten šok částečně způsobilo to, že ho lidé znali jako hodného člověka. Nemohli uvěřit, že by něco takového udělal. Robert Spengler byl zatčen a vzat do vazby. Jelikož policie už měla plné přiznání, nebylo nutné zahájit trestní stíhání. Spengler se přiznal k promyšlené vraždě prvního stupně Donny. V rámci přiznání také připustil zabití Nancy a jejich dvou dětí v Colorado. Chtěli jsme to do přiznání zahrnout, abychom poskytli Nancyině rodině nějaké zakončení. Přiznání viny pro mnoho novinářů sledujících případ bylo první příležitostí spatřit okouzlujícího a psychopatického vraha osobně. Soudní síň byla plná lidí. Byli tam i někteří příbuzní obětí a také jeho čtvrtá žena. Byla obklopena přáteli, kteří fungovali tak trochu jako bodyguardi. Když do síně vešel Spengler, zdálo se, jako by stál na pódiu, usmíval se, mrkal na svoji čtvrtou ženu a zdálo se, že je v klidu, že se ho to netýká. Ani jednou se nepodíval na rodiny obětí. Rozsudek odnětí svobody na doživotí bez možnosti předčasného propuštění není jediným doživotím pro Roberta Spenglera. 9 měsíců po rozsudku zemřel Robert ve vězení, ale pro přátele a rodiny obětí Spenglerovy vraždy zanechali trvalý a hrozný dojem. Tenhle zločin je odpornější a chladnokrevnější než jakýkoliv jiný zločin, o kterém jsem psala. Zabil celou svoji rodinu a pak nechal příbuzné, aby si 22 let mysleli, že jejich sestra či dcera spáchala ten hrozný čin, že zavraždila své vlastní děti. Ti lidé celou tu dobu prožívali peklo, ale zdálo se, že mu to nevadí. A pak schodil třetí ženu ze skály. Na to místo ji zavedl, aby se údajně dali dohromady, naprosto chladnokrevně.